puff, puff, pass out. Once you twerked off the middle way down. Chcete se podívat do zákulisí Oktagonu 29? Tak teď je ta pravá chvíle. Jsme opět v pevnosti Brno. Já vám chci ukázat ty velkolepý zápasy, které jsme si pro vás připravili a jenom jsme je přesunuli z Ostravy do Brna. Pojďte se na ně se mnou podívat. Zdravím fanoušky Oktagonu, jsem na místě a jdeme fandit. Čestně. A tento díl, přátelé, vám přináší Dáme jídlo. Hodně tvrdé údery, které Gabalovi samozřejmě nechutnají. Je konec. Ale co ten mentální coach, to hodně pomohlo, nebo jak to vnímáš? Sú tam niektoré prvky, ktoré mi pomáhajú, takže... No tak to je úplně... Vplyv mám na to samozrejme sám ja v prvom rade, tam ti nepomôže nikto. No a kdy tě uvidíme příště a s kým úplně nejlépe? Kľudne aj začiatkom roka. Január, február budem ready. Jak se cítíš před tímhle s tím vlastně takovým jako friendly zápasem, nebo můžu tomu tak říkat? No môžeš, ako však my sme kamaráti a my sme sa aj povedali, že ideme tam ako športovci, urobíme dobrý zápas a sa to ľuďom páči a to je hlavne a vyhrá ten lepší. Přelezat celou váhou levou rukou o obličej. Takovouhle dominanci v zápase jsme určitě nečekali. Překvapilo tě něco v tom zápase? No, překvapilo mě to, že se mi zase moc nedařilo boxovat, ale naopak jsem vycítil slabinu blízko na Markovi, tak jsem se k Markovi tulil, no. Měl celkem dobrý parfém, tak jsem šel jako na blízko. Amazing fragrance. Jo, no ale říkám, potom jsme se začali tahat a vycítil jsem, že na té zemi se mnou nic moc neudělá, tak už jsem tam potom zůstal, no. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the... Mám pro tebe velice unikátní otázku. Řekni mi, kolikrát jsem vyhrála zápas? Já myslím, že ne, vyhrála. Skvělá odpověď! Tričko patří tobě. Ano, Emko, je tvoje. Hi Martin, how you feel before your fight today? Bardzo dobrze się czuję, nie mogę się już doczekać, bo w końcu zajdzie ze mnie ten stres przedwalkowy, tak więc już nie mogę się doczekać, kiedy wejdziemy do klatki. You will like do something different to not make it like these two fights? Nie zostawiamy szansy sędziom, nie dajemy szansy sędziom sędziować. Rozstrzygamy to w ciągu 15 minut. Ktoś musi paść. Šéf pro vítěze All for the Win, Martin Naruška! Kolikrát prohrál Martin Naruška, než to dneska změnil? Dvakrát. Pane bože, dávám fakt hrozně lehký otázky. Tak Saline, dneska teda bude poslední zápas. Já jsem teda koukala na váhu a tam to bylo takový, že se tě vlastně ptali a ty jsi říkal, bude to vlastně i můj poslední zápas, nebo se třeba vrátím? Nezměnilo se to ještě za tu jednu noc? Nezměnilo, my jsme právě měli rozpravu s Robem, s moderátorem a on říkal, no já ti to nevěřím, prostě nikdy to tak nebývá a já mu říkám, hele, je to prostě na beton, jakože... Chápu, a jak teda vypadala tvoje příprava na poslední zápas? Stejně jako všechny přípravy, no, jako, že jsem to víc hecl a říkal jsem si, hele, tak jestli tam ten oheň někdy má být ještě, tak tam musí být teď a to se mi naštěstí podařilo. Ale teď nevypadáš úplně nějak extra nahecovaně, to teprve přijde. Takhle, popravdě, měl jsem tady, jako, že jsem měl jít spát, byl jsem sám na pokoji a říkal jsem si, jestli se mě třeba Ondřej zeptá, jako na konci, komu chtěl poděkovat a tak jsem si to všechno přemítal v hlavě a jako musel jsem zatlačit slzičku. To bych kecal, že ne. Tak jako, jdeš pryč. Pavel Salin Sanchez!
posledních 2,5 minutách využíval ty centimetry ve svůj prospěch velmi dobře. No, teď jsem ani neviděl ten úder, který Salina posadil na kolena. Pozor, po tohle byly možná lokty až trošku do zátylku. No, Matauto nám teda zrobil poriadne údery, natrafal tam Salina. His biggest mistake was his shot on me. You know, if it would stand, I think it would be a really good fight. I think that was his mistake on my end, but I took advantage of it. Work at a psychiatric hospital, and there we work with patients that everything from like people that do drugs to convicted murderers and everything. So where's the combination? Like, how is this possible? When I get old, you know, I don't want to like sit somewhere and think like, oh, I should have done this, I should have done that. You know, I just do it. So. Myslím, že Narma jednoznačně zachránila Sirena. Ne, bylo to všechno v pořádku. Chápu, že může být Tomáš Narmo nahulený, protože když do tebe buší 110-kilový Daniel Dietrich, na to máš právo. Jak to bylo pro tebe náročný tenhle fight? Vzhledem k střední obezitě, co mám, tak docela dost, ale čekal jsem, až na něco nastoupí, že ho zhodím. To se povedlo, no a pak, jak jsem říkal Ondrovi, mám před očima a člověk to chce mlátit, dokud to nezabije. Švédský císař Janis Palaiologos přichází, aby zastavil německou senzaci Christiana Ekerlina. Muž, který jako první v historii oktagonu přiletěl tryskáčem. Jeho zápasy sú veľmi zaujímavé, je to šampión viacerých organizácií, zápasy aj v 7-7, v 8-4. Representing Germany, Christian Ekerlin! Tak tu sa na nič nečaká. Tak rozhodně, jestli si někdo myslel, že Janis bude lehký oříšek, tak v žádném případě. Krásná kombinace od zhora dolů a zase zpátky pokus o zakročení a Ekerlin má první takedown zápasu. Ale tam hneď preberá do škrtenia, má tam jeden háčik. Ich bin überglücklich, dass ich hier in Tschechien, wo ich so viele Nachrichten bekommen habe, hier von Brünn. Vielen Dank an die Fans. Vielen Dank an die Fans zu Hause, die eingeschaltet haben. Ja, Mann! Drago Hnívak, pozri, už je sfarbil sa do červená, do nenávisti, do farby krvi. 6-0 tím nedělá žádný jako tlak v hlavě. Má dobrý postoj. Myslím si, že na zemi až taký nebude a celkovo si myslím, že aj v stoji budem tvrdší a keď by to išlo na zem, tak mal by som tam dominovať. Bude to pro tebe těžký zápas? Každý jeden zápas je ťažký, hlavne je to ťažké na tú psychiku, proste ten tréningový celý proces prejsť a vlastne až na to vyvrcholenie a čakať na ten zápas, takže je to celkovo, je to náročné. Som veľmi zvedavý, ako pôsobil veľmi suverénne, no a uvidíme, či to potvrdí. Tak Keita si věří, o tom žádná. Ale teď skvělá dvojka od Keity. Pojď ale, pracujem s rukami, Kajo. Tak Keita má pekelnú rýchlosť a ten spodok, hľak, fú. Pojď, postav se. Tak tohle je neskutečné, co si Keita dovoluje. Nachytal Karola několikrát na ten spodek, tam teď bude asi kritický bod. A Keita tam znovu šáhnul po tom spodku a je konec. Winner by KO, Black Panther, Joseph Keita. My biggest gun were my brothers who come with me. I know with people like this I cannot lose, never. That was my biggest gun. I'm 7-0. I never lost an amateur also. So if you count everything together, I'm like a 17-0 amateur and now so 17-0. Jak to prožíváš teďko? Momentálne ešte to taký, že hľadám slova, alebo že vlastne neviem ani, čo sa stalo. Normálne som nevedel na ňo nič vymyslieť. Ale idem ďalej, vlastne je to MMA, ideme proste, učíme sa z prehier, z výhier. Ja si myslím, že to najlepšie ma ešte len čaká. Som z toho smutný, ale aj tí najväčší šampióni prehrávajú a ja som vďačný za moju rodinu, za to, že sme zdraví. Nevadí, užijem si sviatky a potom pôjdem naspäť do toho tempa. Po kolikátý Kozma obhajuje pás?
Po čtvrté. Já vím. Po 9. nebo po 10. Po 4. Výborně, tak. Did you change something in your preparation for this fight? Just a tiny bit. I mean, I was preparing for different opponents, so I had to adjust a few things. Whatever people say, I still have to go out there and win 5 rounds. Jaký si myslíš, že bude průběh? No, měl jsem tady 3 obhajoby a všechny 3 byly na body, takže je jako velice pravděpodobné, že znova se dočkáme 5kolového zápasu, ale samozřejmě pokud to ukončím před limitem, tak se vůbec nebudu zlobit a budu se o to snažit. Zatímco David míří k oktagonu, Bojan Veličkovič si vizualizuje tu svoji cestu zápasem. Pokus Bojana Veličkoviče, Kozma je otřesený a inkasoval, slyšel jsem ten kap, ten náraz mezi nohy. Ale čistý high kick a Kozma, Kozma je v obrovských problémech. Čistý high kick, který ho roztančil. A teď je David možná v nejtěžší chvíli svého mistrovství, ale zvládnul to a má pod sebou Bojana. Neskutečné. A cítí kres, jak Bojan drží obě ruce nahoře, ale je tady další takedown. Bojan Veličkovič je blízko ukončení. Kozma to znovu dokázal, to je neskutečné. Neodiskutovatelný šampion welterové váhy, růžový panter, David Kozma! Co si myslíš, že ten zápas rozhodlo? Já myslím, že zase fyzická kondice. Já jsem viděl, že on už v tom 2. nebo 3. kole odchází fyzicky a to mě strašně jako nakopávalo i dopředu, takže to asi rozhodlo a jako ty KO na konci asi jako, no. Přátelé, viděli jsme neuvěřitelnou 4. obhajobu titulového pásu od Davida Kozmy, kterému se to opět povedlo na výbornou a my už se spolu budeme těšit na závěr tohohle roku 30.12. ve velkém stylu. Těšte se.